Čau. Čau, Bela. Slyšíme se, vidíme se? No, ahoj, nazdar. No, no, to jsem já. No, tvá spolužáčka Julie ze střední. Jak se mám? Mám se fantasticky, tuto benem. Prosím tě, já teďkom bydlím v Itálii, ano. Já jsem se provdala za strašně bohatého Itala. A ano, teď mě všichni říkají Julieta, takže prosím Julieta, jo, ne Julie. Co dělám já? No, já toho mám mraky. Já toho mám mraky, já dělám naprosto návrhy pro mopsy, nějaké to stylové oblečení, občas dělám nějakou charitu, píšu románky v naší vile u Napoli a no, ještě spousta věcí. Jo, děkuju, děkuju. Já, co já dělám v Praze? No, prosím tě. Má babička, ona trošku nepodle plánu mi zemřela, takže já jsem musela přijet kvůli dědictví a takovým nějakým nesmyslám. No, do toho bytu její. Taky jsem musela babičku vyzvednout, no, z krematoria, ano. Takže proto jsem tu přijela a sakra, to včera zavřeli hranice, takže já jsem se nestihla vrátit domů, no. To je katastrofa, to je příšerné a teď musím naprosto tady zůstat kvůli tomu koronaviru a fakt nevím, jak dlouho. Ach jo. No jo. Takže tak. Pane bože, máma mia. To snad, babi, děláš srandu, ne? Chápeš? My jsme... Ty si podívej do mého dvoru. Teda, teď už mého dvoru, ano. My jsme jí dali peníze na to, aby ona naprosto si zařídila krásné nadvoří a naprosto zařídila si bazén. A tady není nic, ne? Podívej se. To jako dělá srandu, ne? To jako co? Kde já budu se opalovat? Kde já budu se koupat? Panebože, co já budu tady dělat? Ježišmarja, v té zatracené vesnice, v té Praze. Oh. No. Prosím tě? Co? Proč tak vypadám? No, já jakoby normálně tak vypadám, no, naprosto teď u mě byla vizažistka, ano, udělali mi trošku aspoň ty vlásky a make-up, já vím, to takhle po ráno to vypadá příšerně, já vím, tak jako co můžu dělat, já nemůžu si dovést svého stylista z Itálie, no, jako teď fakt jako nevím, jak to přežiju. No, ano, a nejsem oblečená, no, tak já nemůžu za to, že můj kufr někde ztrátili, no, ty. Cože? Co říkáš? No, tenhle kufr? Prosím tě, tam mám jen pár kabelek a pár botů, no. Jako já fakt nevím, já teďkom budu muset to všechno si zase objednat a no, nevím, jestli mi to zase z té Británie dovezu a z Milánu, no. Jako je to katastrofa, no. Já nemůžu jako celý den chodit v tomhle s tom, jako sice je to z poslední přehlídky, no, ano, ale jako taky musím se střídat, ne, jako za 2 hodiny už bych měla mít na sobě něco jiného. No, to je příšerné. Prosím tě, zlatičko moje, Bela, proč ti vůbec volám? No víš co, jako tady nedá se objednat šéfkuchaře domů. No, ani teď jsem se snažila, už říkám, no tak jako když ne šéfkuchaře, tak aspoň nějakou Ukrajinku, ne?
No, jako musím mít z toho čerstvé zdrávě, takže jako musím trošku kontrolovat, co pro mě kdo uvaří a prostě nikdo nikde ne. Každý je zavřený doma nebo chodí někam s tou rouškou, příšernou to tam prostě nemá vkus, no to bych si musela ještě podívat se, jestli od Versace nejsou nějaké s nějakýma těma, protože jako takhle v Bůh ví v čem já venku jako nepůjdu. No a to já jakoby jsem si objednala nějaké zboží, to jsem si zvládla. A teď bych potřebovala trošinku mi poradit, abych musela si něco uvařit, no. Ano, no tak ženská pěkná musí stravovat se dobře, ne? Jo. Tak to prosím tě, já ti teď komu to ukážu, jo, co jsem si koupila. No. Ježišmarja, kde se to tady zapíná? Tady asi je zapínač. Prosím tě, dívej se. No. Tady mi přivezli nějakou kuřecí šunku, skoro 100%. Řekli, že šunku z texaského buvola nemají. Jako, já nechápu, jak tady v Praze bydlíte bez toho, no. Ale jak, co mám dělat, no. Pak jsem si objednala vajíčka. No, pštrosy už nebyly a vajíčka těch modrých tučňáků taky jsem nenašla, takže musela se koupit slepici, no, jako, to má nutrice, ložka mě zabije normálně. No, a pak ještě, jak si to pamatuju, jako ona mi říkala, že tam v té strávě musí ještě být nějaká zelenina, takže tady mi něco dovezli, no, asi je to cibulka, předpokládám, no. A co bych ráda? Prosím tě, já bych ráda to nějak udělala si omeletu, no. Mohla bych mi, prosím, s tím poradit? No, ty bys byla strašně hodná. Aha, co říkáš? Že za prvé bych musela si vzít zástěru na to? No, vlastně. Jako sice ten župánek stal jenom 2000 eur, ale jo, to bych fakt jako nechtěla přijít o ten, no. Ten si už fakt jako nekoupím, ten druhý, takový, no, takový si koupila ještě ta Monika Bellucci a nikdo jiný, no, takže jo. Jo, dobře, no, takže asi půjdu do pokoje, abych si našla tu zastěru, no, jako nebude to s tím pasovat, ale já si budu muset nějakých 10-15 minut přežít, jo? No, tak jdeme hledat tu zastěru, no. To jo. Mi přijde, že babičím pokoj nikdo ani neotevíral z té doby. Jak? Jakože je po babičce, pane bože, Ježíš Maria, to vypadá to ani za první republiky to tak nevypadalo. Ježíši Maria, mama mia. Co se tady dělat, no? Tak. To snad není možné. No, slyšíš mě? Dívej se. Ale ta kniha. To mi babička ještě četla, jak jsem byla úplně malá. Páne bože. No, sice to bych teďkom ani do nějakého starožitného obchodu neprodala, ale ta je nádherná. Ah, bábička moje, no. To mi jako malé četla. To je roztomilé. Jo. Bábi. Ach, jo. Jo, pardon. Sorry, ano. Pardon. Ano, jdeme hledat zastěru, pamatuju si to. Tak, no. Tady asi ne. Já tady by možná něco bylo. Počkej. To je co? To je jako babi. Já asi o tobě něco nevím.
Ty bláho, to ani já jako sorry nemám. Uf. No, tak to asi ještě budu muset si objednat nějaké víno k tomu, protože jinak asi ten dnešek fakt nepřežije, to je až moc stresu na mě. Podívej se, co tady je ručník. Ještě nějaký ručník? No ty jo, babi. Jo. Co říkáš? Já fakt nevím. Prosím tě, asi tohle je zastěra. No, vypadá to tak, ne? Teďkom aspoň musím nějak pochopit, jak do toho. To je barva. To je jako fakt jako ani pod oči, ani pod odstín mého laku. No, možná pod lak mi to půjde, no. Jo, nandávám to, no. Nandávám to, prosím tě, asi takhle. Pane bože. Teď sama vypadám jak babka, ne? Jo. Jdu do kuchyni. No, takže jsem ready. Ano. Můžeš teda říkat, já to budu nějak snažit se zapamatovat. Takže, co říkáš? Potřebuju to, v čem to budu smažit. A nemůžeme jako třeba, já nevím, třeba dáme to hned na talíř, ne? Cože? Aha, ten praskne. OK. Takže musím najít tu, že však se ta pánev, ne? Čekej, pánev, kde by mohla být pánev? To bylo jednoduše asi. Fakt si objednat pizzu, no. Ale jako nemůžu jíst nezdravé jídlo každý den. A mamma mia. Kde by to mohlo být? Jo, počkej. Asi něco málo tady jsem našla. Může to být? Jo? Dobře, no. Takže pánev máme. Super. Co dál? Tak, no, teďkom. Počkej. Ještě malinkatý dotaz. Prosím tě, tady vidím tu trubu. Já jako by u trouby možná nikdy ani nebyla takhle blízko, no. Prosím tě, jak se to zapíná? Cože? No, tady jich je šest a na prostě to nějaký, jo, podle obrázku, takže jako by když to je ten roh, jo, takhle, a jo. A točit asi jedna, dva, tři, jasně, jo, dobře, takže to zvládnu. No, co dál? Takže musím vzít vajíčka. Jo, těhle si mám tady. Rozbít. Dát je do panve, jasně. Pak přidat šunku. Jo, no, toto. A pak ještě tu zeleninu. Jo. Takže to je vše. To je jako. Tak to je strašně jednoduché. No, tak ty jsi úžasná. To mě fakt jako pobavilo. No, to jsem ráda, že jsme tak zajímavě pokecali, no. No, grazie mille, no. Jo, tak někde se potkáme, jo, až ta karanténa skončí a jo, tak. No, čau. Čau, měj se. Čus. Jo, tak je to jednoduché, no. To jsem ráda, že ještě někdo aspoň ze spolužáček se naučil vářit, no. Tak když neumíš dobře se provdat, tak musíš aspoň naučit se vářit, no. Tak, co teď? No, teď musím si to nějak natrénovat a udělat teda pěkný ten blog, pěkné video pro své fanoušky, no, co se dá dělat, když nemám co dělat.
Ach jo, já si vždycky poradím, no. Tak. Tak. No, dáme tam něco inspiračního, no to nevím, kam bych to dala, aby to tak nějak vypadalo, ježišmarjam. Tak. Tak. No, zaplať pambu. Můj telefon to přežil. Jo, takže můžem to nějak to zafixovat a jít na věc, no. Ježišmarja. Brnět. No, to jsem ráda, že můj telefon to přežil. Uf. Tak můžeme jít na věc teda, pane bože. Bellissima. Tak. A trošku tak. Babi, drž to. No, ještě, že jsem objednala v krematory tak velkou vázu. Páne bože. Aspoň k něčemu seš dobrá, babi. A ještě ten byt. To jo, až skončí. Až skončí ta karanténa, tak já naprostě co nejdřív musím tuhle díru prodat. Tyjo. No. Ještě kousek. Tak. No. Já vím. Musím vy... No, a už to je skoro ono. Tak. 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 Hodně. Knihu mám. Tak. No a jedem. Čau, hello, ahojte, mé milé dráhé. Já zase s váma, vaše milé Julie. Tvoju mať, přesně tak mě zkazala. Tak, pokus číslo 2. Tvoje babi, drž to. Ahojte, moje milé, čau, hello. Tady zase s váma Julieta. A náš malinkatý vlog. No, bohužel nejsme na mé lodi, není to Malta, ale co se dá dělat? Ano, dneska pro vás budu dělat klasické národní české jídlo, omeleta, takže natačíme v Praze a ano, dneska nebudu mít žádné asistenty, asistentky, a budu dělat všechno sama těma krásnýma ručkama. Takže jdeme na věc. Alora. No, pro naši omeletu potřebujeme vajíčka. Můžete vzít štrosy vajíčka, můžete vzít vajíčka tučňáků, dinozaurů. Já bohužel musím vyjít tím, co jsem našla v téhle věsničce. Takže budu mít klasické kuřecí vajíčka, no. Snad má nutrioložka, nebudu se dívat na tenhle pořád. No, potřebujeme panev a zapnout troubu. Yes. No, a teď bude to všechno jednoduše. Takže, pro začátek, já se strašně mluvám, že ano, nemám dneska sladěné ty barvy, ale taky jsem musela si poradit tím, co jsem tady našla. No, Alora. Co všechno budeme potřebovat? Budeme potřebovat vajíčka, budeme potřebovat nějakou tu šunku. Já bych doporučila vzít šunku od naprosto nějakého buvola nebo
Já nevím, něco zdravějšího, ale já jsem taky musela no, koupit si tuhle kuřecí šunku, kterou mi dovezli chlapi domů. Jo. No a ještě mám nějakou zeleninu, protože co? Zelenina je to zdraví, krása vašich vlasů, nehtů, kůže a je to krása, no, sama o sobě. Takže tady máme zeleninu a ještě mi doporučili, že neby bylo od věci pak to nějak okořenit, aby přidat tomu takový ten bellissimo, takový ten vkus, ano. No, takže jdeme na věc. Dneska jíst budu sama, bez mého drahého. Takže myslím si, mi stačí dva vajíčka a musím je rozbít a usmažit. No, takže takhle nějak se to rozbijeme. No, a ne, jestli to tamto, no, to je jedno. Tak, nějak to rozbijeme. No, vypadá to zajímavé. No, tak, vejčka jsem rozbila. Teď musím s tou šunkou, no, tak, musím to nějak otevřít. Asi. Já mám nějaký nůž. No. Oh. Okay, ještě, že chodím do posilovny. A nechápu, jak to jiné zvládají. No. Tak, tady máme šunku. Tak, musím přidat nějak tu šunku. No. Takže bych ji měla asi taky rozkrájet, ne? Rozkrájet. Už docela mám hlad. No, to je. Ta se nekraje, ta se nějak láme, takže asi takhle elegantně přidáme šunku. No, panebože, to vypadá jak západ slunka, když můj manžel žádal mě o ruku. To je krása. Podívejte se. Už se nám to tvaruje. No, teď měla bych přidat nějakou tu zeleninu. To já bych asi tam nedávala. Nevypadá to nějak ekologicky, takže to stříhneme. Tak. To se mi taky nemoc líbí. Tak. Ano. Tak. Včera jsem si jenom udělala manikuru. No a teď k naše roztomilé omeletě, k té tradiční české omeletě, ještě přidáme zeleninu. No. Takže to musím taky udělat nějak třeba takhle, pak ještě takhle. No, víte co, jako šikovná ženská si poradí ve všem, ano. Ano, musíme zůstat zdravé, pozitivní a hlavně vždycky se najíst. No, ta omeleta vypadá báječně, podívejte se. No, takže ještě jednou to zopakuju. Dali jsme tam vajíčka, pak jsme tam trošku nakrájeli, nalámali, natrhali šunku a pak ještě trošku zeleniny. Ano. A teď to musíme nějak ukořenit. No, tak počkejte, co tady mám? Pepř. No, pepř by zrovna tam nedávala. Asi tu nějakou sůl, ne?
Tak, sůl. Asi předpokládám. Jo, je to sůl. No, dáme tam trošku soli. Tak nějak. Tak, co tady ještě mám? Česnek, soda. Že bych tam dala trošku sody, aby to bylo takové... Vím, že mi můj pan kuchař říká, že když přidat sody, tak to bude pak takové... No, bude toho víc, tak ještě přidáme tam trošku sody. Tak. Co tak ještě to... O, jak to voní. Páne bože, máma mia. Bellissimo, bellissimo. Tak, co tady máme? Nové koření. Já to ani nevím, co to je. A ty české varianty mě zabiju. No. To je smrdí jak boty po babičce, no to ne, to radši ne. No a zázvor. Ano, třeba zázvor, tak ten já vím, že je zdravý a taky pomáhá na imunitu. Oh, no, rozkaž, tak přidáme tam trošku zázvoru. A aby to bylo úplně top, já bych ještě přidala, ano, z kořice. No, jaká omeleta bez kořice, hlavně česká, ano. Takže, že babička ji ráda používala. No, oh, krása. Takže. Ještě minutka a máme to připravené. Teďkom už bych asi, no, už bych asi to vypla, protože vypadá, že má omeleta je připravená. No a tak. Takže podívejte se, mé milé. Tady je česká omeleta s láskou pro vás, tradičně české jídlo. Mé milé, příště povídeme se o mopsech, o tom, co mají rádi, co by měli nosit, aby to naprosto mečovalo se s jejich očima. A snad uvidíme se už na mé lodě někde v otevřeném oceánu. Mám vás ráda, zůstavejte zdravé, čau, čau.